Čau čau lidi, já jsem Darkhan.cz a vítám vás u tohohle videa. Jak jste si mohli všimnout, trošku jsem expil za kamerou, mám tady level 7 a nevidím důvod, proč bychom se neměli pustit do hraní. Já jsem bohužel říkal jsem sice, že nebudu natáčet za kamerou, ale za kamerou jsem to natočil, protože jsem si myslel, že natáčím a v podstatě jsem nenahrával zvuk. Bohužel. Neměl jsem zapojený mikrofon, jako video bylo, ale já v tom zrovna moc neumím a dodabovat se mi to nechtělo. Takže jdeme odevzdat tady questík a v dnešním díle bychom mohli dodělat takhle v 8. A myslím, že bychom se mohli vydat do Stormwindu. Aspoň uvidíte, jak se tam chodí. Jinak stáhl jsem si addon Cartographer. Tak doufám, že to nebude mít žádný vliv na to. I když teda vypadá to divně, no. Nevím, jestli to tak má vypadat, ale nevypadá to zrovna růžově, no. Se tam pak ještě musím trošku pohrabat. A nebo malý moment. Tak opět vás zdravím, jsem zpátky a jak vidíte, už jsem se konečně přijmul do guildy a vypnul jsem si ten addon, protože to bylo nějaké divné. Tak a já jsem teď jdeme plnit quest, u kterého jsem umřel minule, tak doufám, že už se to nestane. Tady budeme zabíjet tyhle Fulborgy, či co to je. Jo, jinak kdybyste chtěli do té guildy, tak napište, tak si mě přidejte buď do přátel, nebo mého vlastně, mého paladina, jmenuje se Ganymede normálně, vám to klidně napíšu do chatu. Takhle, ježiši ne. Takhle se to píše, takže kdybyste někdo chtěli kdybyste někdo chtěli do naší guildy, určitě není problém, budu jenom rád. Takže tady ten Fulborg nám docela dává, ale my si ho dáme, jak se říká. Tebe si taky dáme, hodíme na tebe nejdříve tu lepku. Jinak nový kouzla myslím, že jsem žádné nedostal. Já už jsem to strašně dlouho nezapnul, takže nevím. Doufám, že vás to bude bavit. A pokračujeme. Takže teď jsme si to na sebe nahnali 2, což zrovna pěkné není. A vypadá to, že to ani nedáme, jestli v sebe nemáme nějaký lektvar. A my nemáme. No. Tak přesně takhle jsem minule tolik umíral. A ještě tak dneska, nevím, dneska bychom se teda, jak jsem říkal, aby jsme tu taky něco dělali, tak bychom se vydali asi do Stormwindu a tam do těch lidských lesů, nebo kde to je, protože já jsem tady u těch elfů nikdy neexpila, tam ty questy aspoň znám, takže vím, co tam od toho mám čekat. Bude to tam docela hardcore za toho prista, ale musíme se s tím nějak poprat. Pak budeme chodit asi healera na dungy a pak už se bude expit rychleji. Tak jo. Takže a příštím, toto video ještě nekončilo, takže v příštím díle bych mohl udělat teda 9. A na 10 si zvolíme teda talenty, pořád přemýšlím, jestli Holy nebo Discipline. Až budeme mít dual talenty, tak si dám určitě Shadow, protože prostě. Ale poraďte mi když tak, jestli Holy nebo Discipline, protože já jsem hrál spíše na Cataclysm jako datadisku. A tady o tom nic nevím, takže nevím, jestli je to třeba, že Holy je na dungy, na PvE, jako vyhyluje více lidí, nebo jestli to je úplně jedno, jestli Holy třeba používá, ne, jestli Discipline používá více třeba tady shield. Zkusím hodit shield, jestli tam něco vydrží.
se vyhýlovali bude. Tak. Tak jednoho máme za sebou. A druhému už asi nic neuděláme, to tak vypadá. 63% HP, no. Ty nám dáš, hochu, ty nám dáš. A já zdrhám. Snad nás nepraští. No, praští, ale... Tak jsem mrtvej. Vidíte, tady se hodně umírá. Na tomto serveru se z začátku opravdu těžce expí. Ukážu vám určitě guildbanku v dnešním díle. Takže uděláme 8 a půjdeme vlastně do Stormwindu. Tam vám ukážu guildbanku. Já vím, že guildbanka by šla ukázat i tady, ale já to chci ukázat až ve Stormwindu. A trošku jsem stlumil zvuky, zvýšil kvalitu trošku, doufám, tak snad už to bude lepší. Minulý díl nebyl vůbec hezký. Jednak tam byla ošklivá kvalita, jednak jsem tam ani nebyl slyšet. Tak doufám, že už to bude lepší. Myslím, že to Vovko nebudu nahrávat v HD kvalitě, protože mám strašně pomalý internet. Dlouho se to uploaduje. Tady těm utečeme. Dlouho se to uploaduje a myslím, že na to Vovko ta vysoká kvalita moc potřeba není. Jako určitě by to šlo nahrávat v HD kvalitě, ale potřeboval bych na to kratší díly, abych to mohl uploadnout. Rychleji vlastně. Tak. Tak se dohýlujeme. Dojíme se. Tak. Teď to vyznělo dvojsmyslně. No nevadí. Takže tady by měl být už jenom jeden. Tak se s ním popereme. Vysmajtujeme ho. Už bychom potřebovali nějaké silnější kouzla, aby jsme aspoň něco ubírali. Tak jo. A jsme tady. Ježiši. Ty jsi mě lekl, borče. Ty jsi mě lekl. Já jsem si vlastně zapomněl hodit fortitude, že? Doufám, že se stihnu healnout, ale stihnu. Tak. A ty už proti mě nemáš nejmenší šanci, kámo. Tak. Ještě od tebe si vezmu questík. No. Tak ten ještě doděláme. Vyskočili jsme super ninja skokem. A běžíme zpátky. No jo. Pak bychom měli jít ještě do Darnasu. Jinak si myslím, že bychom určitě mohli udělat nebo dělat nějaké, že bych potom až tohoto prísta do expím na 80, protože chci mít prísta, tak jsem si vybral vlastně, že budu natáčet prísta. Protože príst je takové celkem zajímavé povolání, super healer, podle mého názoru asi nejlepší. Protože vidíte asi, že už teď mám, asi si myslím, že mám v tom healení převahu i nad třeba paladinama, šamanama. Kdo ještě umí healovat? Druidama asi taky. Za druida jsem nehrál nikdy, je na mě moc složitý. Ale taky bych se do toho někdy rád pustil. No, takže vidíme před sebou ten Dolanar, to je ta vesnička, ve které to máme odevzdat ten questík. Moc se asi koukám na mapu. Tak jo. Takže ten quest odevzdáme a v podstatě tady tím expením doděláme 8. A tady ta stavka je ovšem majstrštyk. Tak tu stavku bychom ještě mohli udělat. Jestli to teda nebude moc těžký. Doufám, že ne. Jestli to bude ten quest s těma... Někdo by hodil packu a kořeny, díky druide. No, mě vyhyluje. Hodnej druid.
hodnej. Oh. Nikdo mě tu nemá rád z nich. Takže jim utečeme, hodíme si shielda. Ale myslím, že to bude bohužel quest s těma, co tam jsou. No nevadí. 320 expu. Ty jo. Tak toto bude ještě hardcore. Jak já to tak vidím. To je podle mě pod toutou. No. To asi bude quest s těma dle fullborgama. Či co to je. No, bohužel. Tak jo, no. Tak toto obotneme, protože tady ten quest dělat nebudu. A podíváme se na tam ten quest, kde máme nějakou tu lahvičku do tam, či co to je. Zde máme strážkyně, neboli Sentitlus, to tak vypadá. Doufám, že jo, abych nekecal. A začíná nám hrát krásná hudba. Tak si ji užijte. Ve Stormwindu už taková pěkná hrát nebude. To jsme si se museli zajít, ale chodit sem nebudu. Ty. Mám tady jeden, ty mě nechceš přestat pronásledovat. No tak to teda ne. To ti dáme za vyučenou. On mu vlastně ubírá to druidovo kouzlo, že jo? No. Takže to je dobré. Ježíš, já jsem za to tomu druidovi nepoděkoval. Ježíši. No nevadí. Jsem mu měl hodit aspoň ta fortitude, co? Aj. No tak. Jak to vypadá? A nebo že bych to dodělal už jenom na monstrech, toto mám rychle, ukáž. Zkusím zabít tady toho pavouka, jestli mi to dává hodně expu, když ho zabiju. Ty jsi přátelská sova, že jo? No. Tak to zkusíme. Teď jsem si drbil do mikráku, doufám, že to nebylo nějak viditelně slyšet. Ale jo, dává to slušně, tak to pak doděláme na monstrech. A dojdeme do Stormwindu a ve Stormwindu si uděláme, do Stormwindu dojdeme, tam si koupíme, mám na to dost peněz? Nemám. Tak si potom, až budeme mít víc peněz, tak si určitě koupíme tabardík. Podíváme se do banky, jestli tam není něco pro nás. Něco jsem tam dával, ale nebojte se, nedal jsem to tam. Ježiši, tygři. Vás nemám rád moc. No vypadá to, že tady ten level možná dodělám i na těch tygrech. Ale ten quest splním. No. Za 30 minut dojde k restartu serveru. Počkejte. A k nasazení nejnovějších oprav databáze a teda serveru. Díky testím. Tak to musíme udělat rychle. Ale oni to tu určitě pak budou psat. Třeba za 20 minut bude restart, tak doufám, že to stihnu. Kdyby ne, tak vás dám vlastně do toho. Tak to prostě se s tím nějak operu. A prostě vás třeba vypnu. No oni to tu určitě budou psát. Prostě vás pak vypnu a buď tam dojdu nebo to, ale tu cestu si asi nechám na natáčení, aby to bylo trošku zpestření nějaké. No. A ty mi chlapče docela dáváš. Jo, dal jsem ho. Sice tak,
ale to se počítá. Tak si hodíme to tak, rukavičky máme silnější, máme tu ještě něco mailový. No škoda, měli bychom si pak vyprázdnit inventář. Tak jo, takže jsme dohealovaný a běžíme. Trošku si toto předčistíme a to pak nemusíme zabíjet cestou zpátky. No to vypadá, že že ještě rozdám ten quest a bude ta 8. No, jo, to dáme. Dobrý. Takže za chvíli tam budeme. A stejně asi budu ještě dělat nějaké questy v tom, jak se to tam jmenuje, v Elven Forestu, to je začátečnická lokace lidí. Tak tam určitě si ještě udělám nějaké questy a do další lokace si vydáme až tak s 11, asi doufám. Protože tady, no protože prostě tam nechci jít ještě třeba s 9, protože už jsem to jenom s Pristem dělal a dělalo mi to tam velký potíže. S Paladinem to je celkem pohoda, protože Paladin tolik to manu nepotřebuje a je celkem silný. Že jo, protože nosí ještě mailový zbroje a tady je ten druid. Že jo, tak mu ještě napíšeme díky. A nejsem dnes dvořák. Ten quest. A ještě mu hodíme Fortitude. Ježiši, já ho zase ztratil. Stiff. Kde on je zas? Ještě mi řekni, tyjo, že jsem to nenabral. Aha, já si tu mám asi nějak stoupnout, že jo, nebo něco takového. Tyjo, jestli mi řeknete, že? No hej. Tak to obadneme taky. A doděláme a asi odevzdáme jenom ten quest, no. To je zase fail. Jako obvykle. Jo. Ačkoliv už je docela pozdě, tak se pořád protahuju. Crusader Orb prodává borec, no dobře. Já jsem ale nevděčnej, co? No dobře. Takže Darnassus je určitě pěkné městečko. Tak proč se tam nepodívat, že ano? To by nás já už mohlo hodit na ten další level, že? No, nehodí. Ajajaj, tak tu ještě někoho zabijeme, jestli tu ještě na někoho, no sovy tu jsou, tak sovy, ze 2 sovy tu zabijeme, anebo doděláme na těch sovách ten level, doděláme na sovách level. Pak budeme dělat ty questy ve Stormwindu, ale to až v příštím díle. Tak jo. Jak mě to začíná bavit za toho prísta. To nám hází slušně XP, ale si myslím. No, vidíte, docela dost. Teďkom se to ještě dá docela slušně udělat tady na těch zvířatech, pak už to bude těžší. No, ještě tam ty sovy a máme to. Ale měl bych trošku pohnat, co? No jo, no. Dělej. Hop. A kašleme na ty sovy. Ono nám to nechce vzít do inventáře, že? Nevadí. Tak. Nebudeme se čekat na dohealování, protože to není potřeba. To už by nás na ten level mohlo hodit, že? Ukáž, kolik dává. Tak to nevyjde.
Tak to ještě zabijeme jednu sovu. Tam je. A už bychom to... A už musíme fakt pohnout, ať to ještě vůbec stihneme. Tak jo. Jelej. Škoda, že ten pryč dává takový malý dymíč ze začátku. Ale on vlastně nikdy nedával moc velký dymíč, no. Nebo jako dává, ale on dává spíše takový, že na protivníka má spíše dotky a to se tady na ty monstra moc nehodí. To jako dotky se hodí, že jo, ale já teď potřebuji něco jako mamák, třeba to fireball. No, hodilo nás to na level další. A teď vidíme epickou hudbu. Jo, vidíme. Hudbu nemůžeme vidět. Hudbu musíme cítit, abych napodobil naši učitelku z hudebky. Hudbu cítíte, jak se říká. No tak jo. Vidíme tu nějaké vyslance. Tady je strom. Ancient of War. To jestli se nepletu, tak je stromové z války, ještě z Warcraftu 3. Jinak Warcraft 3 jsem taky hrál, strašně mě to bavilo. Ale to jsem ještě Vovko vůbec neznal. No jo. Tyjo, to vypadá hustě. Tarnasus je pěkné město. Chtěl bych tu bydlet. No nic, prodáme tu něco. Počti nic nemám, nikdo mi nic neposlal. K vám si nebudu ukládat ty blbosti, co mám v inventáři. To někde prodám. Jdeme splnit ten quest a už bychom se měli vydat do toho Stormwindu, co? No, vydám se do Stormwindu a tam to ukončím. Tak myslím, že by to tak těch 30 minut a víc mohlo mít. No tak donesl jsem ti semínko. No už já se co mám jako udělat za to. Tak určitě, kámo. Ten quest si strč někam. My jdeme dělat questy pro lidi. To už stejně teoreticky, kdybych měl nějaký ten dobrý equip, tak bych se mohl vydat do Stormwindu. Do Stormwindu, do Westfálu. Tím equipem myslím heirloomy. Jenomže ty já bohužel nemám. Bohužel. To je nějaký zabugovaný, ne? No, montat se do toho nebudu. Na to nemám čas. Tady by nás měla odvést loď do toho, nevím, jak ono se to jmenuje, ale tuším, že Auberdin. Můžu tu ani někoho z vás prodat ty své fake itemy? Asi ne, co? Knížek tu máte, ale že byste tu měli nějakého obchodníka, to ne, co? No, co bych od vás čekal. A myslím, že to teď skipnu a uvidíme se, až ta loď přijede, protože ona přijede až za dlouho. Tak, čau. Pardon. Tak jo, sorry lidi, neuvědomil jsem si to, ale hned tady je líták, který nás do toho Auberdin odnese. Takže se tam v pohodě přepravíme tímto hypogryfem. By mě zajímalo, kde ta loď vůbec je, ona tady jede dlouho, no. Urazíme velice obrovskou vzdálenost. A v příštím díle bych to teda viděl tak, že bychom mohli udělat takový tu 9 aspoň. Možná i 10. A potom by jsme si vybrali talenty možná, kdyby to byla 10. Kdyby ne,
A vidíte, lidi tu píšou, možná vidíte, možná ne, to nevím. Lidi tu píšou různé prasečínky. Tak jo. To je nějaký maják, ale pochybuju, že něco budou vidět. Tady ta loď jde do Exodaru, jestli se nemýlím, a tady přijede loď do Stormwindu. Ale do toho Stormwindu se nějak musíme dostat, jinak to nejde. Tak jo. Doufám, že to bude slyšet v tom videu. Zvuky jsem stlumil. A zase nám hraje krásná hudba. Takže tady je konečně nějaký prodavač. Tak u tebe tu všechno prodám. Nechám si toho si taky sežer. Tak jo, a jdeme. Zatím máme robu se spiritem. No a už jede. Krásná fregata. Já nevím, co to je. To jsem jen tak plácl. Nevšímejte si toho. Tady máme Dreneje. Variora, mohutného bara. Taky mám takového slona. No. Se opíčíš, co? A máš úplně stejný štít. Když teda nevím jak to, ale prostě tankuju, ačkoliv jsem za paladina retry. Prostě tankuju, no. Pak se nemůžu divit, že mi za to lidi nedávají. Ne, je to docela dobrý. Pokud nejdu nějaký extra hardcore dunk, tak si to agro udržím. Za paladina se mi zdá, že je docela lehké tankovat, protože on má vlastně dva spely, kterýma si to agro lehce udrží. Tak jo, mohli bychom tu vyzkoušet vychytávky z Warcraftu, z Vovka, nebo jak chcete. Budeme chodit po leně. Hop. Tady by mělo být ještě někde. Jo, tady. Budeme chodit po leně. Bacha, ať nespadnu. Jestli to dá přendu. Ale přendu. Jsem nešikovný. Ale chodíme po laně, to je základ. Tak si to zatím aspoň zatančíme. Ať nám cesta rychleji uběhne. Jo, tak rád trsám. No jo. Pěkně tu trsáme. Já teď půjdu na chvíli pryč. Tak já jsem zpátky, myslím, že to nemělo ani cenu skipovat. Protože to nemělo cenu skipovat. A jsme ve Stormwindu, v krásném, nestarnoucím městě. Ty máš zaty, ne? Ty máš heirloom, ne? Nemáš heirloom. Stocklade Pardons. Ale máš hezký tabard. Se mi líbí. Like. No a už se nám to zavřelo. Tak holka, vidíme tu stráže, které budí respekt. A my se vydáme do čtvrti známé jako Trade District. To je tady. Snad se tam dostaneme včas, nevím, co se nám stane. Zdravím taky. Tak jo, myslím, že ale se mezi tím ještě stojíme v Cathedral Square, to je kousek a tam už to pak dojdeme do té Trade District, abych si natrénoval spely ve Cathedral Square. No jo, život je trudný. Zatím si to na sebe budeme házet Fortitude, ať vypadáme drsně. Velice drsné.
Tak. Už tam za chvíli budeme. No, za 14 minut bude restart, takže už bych z toho stejně víc nestihl. Takže myslím, že akorát se off screenu vydám do... jak ono se to jmenuje? Gold Cheer, jo, Gold Cheer. Do Gold Cheeru se vydám off screen. Tam budeme plnit ty další questy. No, takže my si tu mezi tím vlezeme do katedrály. A tady si natrénujeme spely pro priesta. Tam je trenér priestů, a tam taky, ale my použijeme tady toho. Takže jo, jenom renew, fade, to se nám bude určitě hodně hodit. A já mám zase zalogované action bary, co? Jak už tomu bývá zvykem. Tak jo, renew si dám sem a fade, ten dám na Ečko, tak. A zase jsme dostali pár spelů. A teď jsem vám ještě chtěl ukázat tu guild banku, co? Na tabar bohužel ještě nemáme a tabardy v guild bance nejsou. Jsem je tam ještě nedal, ale měl bych je tam dát, co? Tak jo. Takže pokračujeme a jsme v Trade District. Zde se většinou zdržují ty 80. To je zrovna 10. Takže si sem určitě přehlásíme Hearthstone, ať nás to neportuje pořád někam do Hop. Hearthstone máme přehlášený. A teď bychom se mohli podívat do guild banky. Tak co tu všechno máme? Většinou z toho jsem sem dával já, ale něco i někdo jiný. Takže bychom si měli vzít toto asi. Co tu ještě je? Klotová roba, no. Tak tu si vezmeme. To zase jsem dal třeba já. Tu nebo tu. Vezmeme tu. Tak. A dostali jsme roubu. Jo, vzali jsme si roubu z guildbanky. Tak vypadám z ní sice jak gay, ale to vůbec nevadí. A doufám, že si vám tento díl líbil. Nezapomeňte ho olajkovat, sdílejte ho, dejte odběr a loučí se s vámi Darkhan.cz u Vovka s naším Ragnarogem. Takže čau.